Krajská grassroots konference navazuje na první národní grassroots konferenci, která proběhla v říjnu roku 2016 v Praze. Nyní během března a dubna 2017 tak zorganizujeme na každém kraji tyto konference, bude jich tedy celkem 14. Budou nám sloužit především k tomu, aby jsme už jednotlivým klubům z krajů a okresů představili záměry strategického plánu fotbalové asociace neprofesionálního fotbalu a aby jsme představili nové projekty, které se v této oblasti dějí. Můžu jmenovat například licenci trenéra Grassroots Leader, která bude zaměřena především na rodiče, maminky a tatínky, bude to základní trenérské vzdělání, dále projekt klubového licenčního systému a samozřejmě zaznívají tady i projekty z podpory fotbalu žen. Myšlenka grassroots konference je pro nás zajímavá v tom, že to je projekt, který se konečně detailně zabírá prostředí regionálního fotbalu a je na nás, abychom z toho vytěžili maximum. Mě zaujal nejvíc projekt grassroots leader trenér mládeže, což je podle mě trefa do černého. My máme na kraji poměrně velký počet dětí v přípravkách a mladších žácích a chybí nám k tomu odborně zdatní trenéři. Tohle je cesta, jakým způsobem můžeme k ním dostat někoho, kdo o tom trošku něco ví a nejsou to jenom rodiče. Tak pozvánku na tuto první krajskou grassroots konferenci dostali všechny kluby hrající soutěže řízené Královéhradeckým krajským fotbalovým svazem a stejně tak jsme rozeslali přihlášku na okresní fotbalové svazy a ty pak přeposílali tu pozvánku dál na kluby hrající okresní fotbalové soutěže. Ta konference se zúčastnili zástupci klubů, od předsedů přes sekretáře, jsou tady někteří trenéři mládežnických kategorií. Tak my se snažíme hlavně informovat krajské fotbalové svazy o tom, co připravujeme, co chystáme na úseku ženského fotbalu. Je to celá spousta, před náma je spousta výzev, spousta úkolů, spousta práce. Jedním z těch hlavních, které jsem chtěl, aby tady padly, aby kluby věděly, je, že chceme zapracovat hodně na rozšíření členské základny ženského fotbalu. Ta v současné době není dostatečná, ta infrastruktura není dostatečně rozvinutá a my chceme a jsme připraveni podpořit kluby v tom, aby zakládali dívčí týmy, aby v každém kraji a posléze na každém okrese existovaly dívčí týmy a ten ženský fotbal se rozvíjel dál kupředu. Tak myslím, že to je super krok vzhledem od Krajského fotbalového svazu pro vlastně zástupce menších klubů v kraji. Zaprvé oceňuji profesionální zajištění celé tyhle akce od všech prezentací po všechny vlastně přednášející. Druhá věc je ta, že akce podle mě přinese všem klubům v kraji to, že vidí, že vlastně Krajský fotbalový svaz se snaží o to přenést do klubů vlastně nový trendy, který vlastně a svoje vlastně cíle, který si přece vzala, který chce do vlastně grassroots fotbalu zapojit. Záměrem těchto konferencí je určitě zlepšit informovanost klubů na okresních a krajských úrovních, tak aby myšlenky nezůstávaly pouze u nás v Praze na fotbalové asociaci, ale aby se nám podařilo opravdu kontinuálně posouvat ty informace až do klubů, protože ty jsou pro nás základem a ty dělají fotbal a tam potřebujeme, aby všechny tyhle věci byly uváděny k životu.